Ahoj, čau lidi, vítejte u dalšího videa, tentokrát jsem na hlavním nádraží, a to proto, protože jedu do Ostravy na skateový závody, je společně tady s Kubou, se Svartou. Jeho Instagram máte dole v popise, byl by určitě rád za follow a like. Tak jedeme do Ostravy pendolínem, směrem tam. Už to všechny? Všichni to vědí, ne? Jdeme tam, ne? Tak teďka přijíždíme do Ostravy. Ještě jedeme vlakem a za chvíli budeme stavět. A vystoupíme. A já konečně budu moci jít na záchod. Ne, jedeme do Ostravy. Do skateový parku, kde jsme nikdy nebyli, tak tam to bude dobrý. Takže teďka jsem šel na vlakový záchod, zavřel jsem se a mají tam nějaký úplně hypermobilní na dotykový senzor a chtěl jsem to otevřít a vůbec to nešlo a nevím proč to nešlo, ale pak to někdo otevřel a já nevím kdo. Teď čekáme na tramvajový zastávce. Na tramvaj číslo 4 a jdeme do skateparku. Takže jedeme na tramvaj na zastávku Sokolovská, kde se nachází ten skatepark, kde budou ty závody. Víš co? No, já musím do těch, ještě to vím. My jsme v Ostravě. Junior Magic. Tak už jsme dorazili do skateparku. Za chvíli se pojedou závody, teďka už se rozjíždějí začátečníci, jedu v pokročilej a pak ještě jedu v ČSP. Tak právě jsem si dal tady tu klobásu, která byla ve startovně a doufám, že bude dobrá, protože jsem moc nezjel dobře i for kids. Tedy, tedy? Jak má lahev, tak si nikdo nehne. Teďka čekáme na ČSPčko oficiální, na kvalifikaci, ale jako klasicky to zase nezačne asi. A ještě nevím, v kolikátém hitu jedu. Zatím se ví jenom dva hity. Teďka jsme si šli do Alberta koupit nějakou svačinu, aby jsme neumřeli hlady. Koupili jsme si trubičky, pak tady pití studený, kofolu a matonku, ne, koruní, hrozno a koblehy. Takže skončíme tady večera, se blíží postup do semi. Tamhle dáme zády, už jsi ready? Na další ČSP bude semi. A Kuba jako vždycky, tyho Svarta zase. Tyhle Svarta to zase Jiříhouka, posral. Je tamhle ready. Jsem přebombil jízdu a Erik Tacina. Odjelo se finále a my musíme na vlak. Je tady druhý den a jelikož jsme včera přijali moc pozdě, tak jsme nenatočili závěr, protože jsme byli utáhaný. A je tady druhý den a natáčím závěr. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, můžete dát odběr, napsat nějaký komentář, video sdílet. Loučím se i za Kubu, zatím čus.